Naučná stezka. Pepa s celou rodinou vyráží na výlet po naučné stezce. Maminka prosí tatínka, aby nezapomněl vzít sebou svačinu. Jak bych mohl, směje se tatínek. S mapou v ruce vykročili podle ukazatele. Mine svačina zůstala v autě. Maminku s tatínkem zajímá, jestli Pepu v lese něco zaujalo. Vidím jenom samé stromy, odpovídá Pepa. Pak se pořádně rozhlédne a všimne si stop na zemi. Pojďme po stopách a zjistíme, kdo je tu nechal, navrhuje maminka. Musíme jít opravdu potichu, abychom nikoho nevyplašili. Pšš. Pepa s Tomem sledují stopy na zemi. Vypadá to, že je udělal nějaký ptáček, říká maminka. Po chvilce stopy najednou končí. Ptáček vylétl támhle na strom, usmívá se tatínek. Na který, ptá se Pepa. Tatínek podá Pepě dalekohled, aby se na ptáčka podívala. Dalekohled ukazuje všechny věci zvětšené. Pepa vidí jednoho, druhého, třetího ptáčka. Jedí žížely, hlásí Pepa. Fuj! Tomík si všimne tmavé cestičky, která se vine po zemi. Když se Pepa podívá pořádně, vidí, že je to celá řada mravenečků. Myslím, že je čas na občerstvení, navrhuje maminka, ale tatínek nechal svačinu v autě. Máme špatnou mapu, oznamuje tatínek. Musíme se vrátit po našich stopách zpátky k autu. Najednou se spustí déšť. Všechny stopy jsou rázem pryč. Jak teď najdeme auto, strachuje se maminka. Kachny milují svačiny, napadne Pepu. Pane kačere, pomůžete nám prosím najít naši svačinu? Kachny vedou Pepu a celou rodinu zpátky k autu. Jsme tu, děkujeme za pomoc, pane kačere, raduje se Pepa. Miluju pikniky, směje se tatínek. Kachny mají pikniky také rády. Káč, káč. Ptáčci je mají také rádi. A mravenci také. Chroup, chroup. Piknikování má rád každý, směje se Pepa. A to je konec dnešního čtení. Příště si přečteme Pepa potřebuje brýle.